Předpokladem startu každého vozu, a tedy i speciálu Škoda Octavia Kit Car na automobilové soutěži, je platná homologace. A tak pár dní před zamýšleným prvním startem Octavie na finské rally přijeli do Mladé Boleslavi komisaři Mezinárodní automobilové federace FIA Jacques Berger a Jean-Michel Proust, aby zkontrolovali, zda Škoda splňuje předpoklady pro udělení homologačního osvědčení. Zejména předepsaný počet vyrobených sériových vozů a také připravené 20kusové sady celkem 33 vyjmenovaných dílů, tvořících kitovou úpravu speciálu. Komisaři byli přátelští, ale naprosto nekompromisní, a tak napětí v tvářích techniků a manažerů Škody Motorsport bylo zcela nelíčené. Byl kontrolován nejen počet kusů, ale i každý milimetr rozměrů, každý gram hmotnosti. Ale, jak se říká, konec dobrý, všechno dobré. A tak těsně před startem finské rally byla Octavia Kit Car homologována. Ve finském Jyväskylä tedy už nic nestálo v cestě mezinárodní prezentaci nového soutěžního vozu Škoda. Však také fanoušci a novináři trpělivě čekali na slavnostní okamžiky už dlouho před zahájením. Good evening, ladies and gentlemen, dear guests, dear motorsport friends. Šéf Public Relation automobilové akciové společnosti Škoda, Jiří Hrabovský, měl tedy koho vítat a komu říci pár slov o škodovácké novince, která vyvolala tolik zájmu a zvědavosti. Which is going to become a very special one, because this is not only a kind of usual press presentation or press briefing, informing you and speaking about facts concerning our next start in the next major rally event. This evening, actually, we also do plan to show you our new sport car based on a very successful limousine Škoda Octavia. So it means that all of you are becoming witnesses of the first official international presentation of our new Octavia Kit Car. No a pak už nastal kýžený okamžik. 2litrová Škoda Octavia Kit Car se oficiálně představila světu. Doprovázela ji přitom posádka, které bylo svěřeno premiérové vystoupení na trati mistrovství světa. Pavel Sibera a Petr Gross. Nutno říci, že se nové auto opravdu líbilo a spouště fotoaparátů reportérů z celého světa cvakali v rychlém sledu. Součástí prezentace byla samozřejmě i tisková konference a ani na ní nebyla o dotazy nouze. Celý ceremoniál pak zakončil symbolický ohňostrojek na škodováckém dortu, který pro naši výpravu vytvořili finští cukráři.
Takže slavnostní okamžiky jsou pomalu za námi a od této chvíle se s Octavií budeme setkávat už na ostro na soutěžních tratích. Toto je ale další finská premiéra, tentokrát nového World Rally Caru týmu Toyota na bázi Corolly. Tahle prezentace byla už dost rychlá, neboť do startu Neste Rally Finland 1997 zbývalo už jenom pár hodin. A je to tady. Na trať vyrazilo startovní číslo 1 Tommy Mäkinen a Seppo Harjanne, neboli domácí posádka na voze Mitsubishi. Pětku mají na svém Fordu Španělé Carlos Sainz a Luis Moya. Trojku letos vozí Britové Colin McRae a Nicky Grist z týmu Subaru. Se čtyřkou startuje další Subaru se Švédy Kennethem Erikssonem a Staffanem Parmanderem. Šestka to je další Ford a v něm další domácí posádka Juha Kankkunen a Juha Repo. S dvojkou startuje druhý vůz Mitsubishi s německým jezdcem Uwe Nytlem a švédskou spolujezdkyní Tinou Turnerovou. A pozor, premiéru na trati má nová Corolla VRC. Vedou ji Francouzi Didier Auriol a Denis Giraudet. A to je další z početného zastoupení finských specialistů. Posádka Jarmo Kittelehto a Arto Kapanen na Fordu. A další Finové, tentokrát navíc na zbrusu nové Corolle, Markus Grenholm a Timo Rautiainen. Na staré dobré čelice pak jedou Belgičané Freddy Loix a Sven Smits. Další finští specialisté Lindholm a Hantunen na Fordu. A znovu Finové, Hagström a Gardemeister Toyota Celica. Třináctku mají Švédové Jansson a Svensson rovněž na Toyotě. Se 14 startují Italové Medeggini a Capoferri na Subaru. Až z Argentíny přijeli s Toyotou Sufan a Christy. A to už jsou Enka, aspirant na světový titul Treléš, tady ovšem ve velkém ohrožení domácími, zejména Puhakim s číslem 17. To jen, aby byla aspoň v náznaku jasná konkurence, která čekala i na Rovanperu a Silandera na Seatu.
tedy první z 53 dvoukolek ve 103členném startovním poli. S 22 startují další dvoukolkoví Finové, Gardemeister a Lukander na Nissanu. I 23 vedou Finové, Laukkanen a Manisenmäki na Volkswagenu. A 24 naši známí Španělé Gomez a Martí na Seatu. No a to už jsou úplně první soutěžní záběry kitové Octavie v historii. Pavel Sibera, Petr Gross, Škoda Motorsport. A další těžcí soupeři Švédové Svan a Olsson na Oplu. A nemenší borci rovněž ze Švédska Kruse a Ekholm na Renaultu. Druhý Megane vede rakousko-švédská posádka Sperrer Karlsson. A to je vedle Octavie a Corolly třetí finská novinka. Nissan Micra Kit-Car a za volantem nikdo jiný než výborný britský jezdec Mark Higgins se spolujezdcem Philipem Milesem. Premiéru Octavie jistil český tým 2 osvědčenými kitovými Feliciemi, i když i u té první svět zaznamenal novinku. Vedle Emila Trinera totiž usedl Miloš Hůlka. A premiéra v týmu Škoda Motorsport po třetí. Tu má na finské rally Jindřich Štolfa. Jeho spolujezdec Miroslav Fanta už tu ale jel. První etapa byla zakončena městským okruhem, který se zcela vymykal charakteru finské soutěže. Poslední dobou se ale takovéto atrakce pro diváky staly módou na mnohých soutěžích, i když samotní aktéři si je upřímně řečeno moc neoblíbili. Tak já jako se netajím tím, že tyhle ty vložky považuji za nesmysl. Někde mezi obrubníkama a takový a navíc jako pro tohleto auto, když se má rozjíždět z úplného klidu, tak zřejmě asi na tuhletu disciplínu je lepší Felicie. A je tady závěrečný servis po první etapě, který se odehrává u všech prioritních stanovišť za obrovské pozornosti diváků a novinářů. Pochopitelně, že davy lidí obklopili i servisní pracoviště Škoda týmu a je na co se dívat. Zatímco u Siberova a Trinerova vozu toho moc na práci není, Štolfovo auto se mechanikům stará o zábavu o to více. Co se vám to tady přihodilo teďko? No, praskli šroubnou, přetrhli se šrouby na lébru, takže kus ložky jsme jeli jenom na jedno kolo, ale mechanici to vymění a bude to dobrý. Zatím všechno v pořádku, auto funguje bezvadně. První den je za námi, jsou to sice jenom 4 RZty, daleko větší část rally Finland nás čeká. Nicméně, jaké to dneska odpoledne bylo?
Tak pro mě to je tady premiéra, takže to zažívám teprve a je to jako úžasné sezení. Neuvěřitelné rychlosti pro mě na ty šatolíně, takže jako říkám, je to krásný zážitek, jeden bez problémů, sice teď se nám střihlo lebro na poslední RZ těsně před cílem, takže jsme ani nestratili nic, kluci to spraví, takže budeme pokračovat dál v pohodě. Miloš Hulka, druhá premiéra v našem týmu na Rally Finland, vlastně pro tebe úplně první závod v dresu Škoda Motorsport. Jaké to bylo dnes odpoledne? Tak dneska se mi to moc líbilo, hlavně se mi líbila třetí vložka, která se pěkně jela, bylo to takový pěkný, rychlý, rytmický, taková pravá finská. První vložka byla taková rozbitá, hluboký kolo, takže to nebylo to pravý ořechový finský, ale třetí vložka byla nádherná a tím se mi to moc líbí. Vypadá to, že máš spoustu času pozorovat krajinu a užívat si ten závod pomalu jako divák. Ne, to ne, věnuju se pilně práci, abych neudělal nějakou chybu, přece jen je to něco jiného než náš mistrák, samozřejmě větší zodpovědnost, takže se na to připravuju a to nedívám se určitě ven. Spolupráce s Emilem? Dobrá, pěkná, líbí se nám to, myslím obou dvou. Miloš si náramně pochvaloval spolupráci s tebou a říkal, že svezení po Finsku bylo náramné. Máš taky takový pocit? Jo, jede se nám pěkně, auto nám funguje bez problémů, vůbec žádný problém jsme neměli a jede se nám pěkně. Máte čas sledovat soupeře nebo výsledky soupeřů? No, tak zatím ne, teď to sečteme a uvidíme, jak jsme na tom a zítra, když tak trošku přidáme nebo zůstaneme, kde jsme. Uvidíme pro situace, až to sečteme večer. Premiéra Octavia Kit Car v plném proudu. Máte za sebou první 4 RZ, zhruba 80 km na nich. Jak se to vidí od volantu? No tak zatím se to vidí dobře, kdyby to takhle fungovalo až do neděle, tak si myslím, že můžeme být spokojení, protože na to, že se s tím opravdu startuje poprvé, na testování moc času nebylo, tak si myslím, že to auto zatím funguje bez problému a dá se s ním jet i dost rychle. Já jsem mile překvapen, jak Oktávka funguje, zejména na rychlé šotolině a krásně skáče a moc se mi to líbí. Co k tomu dodat? Snad jen, že pohoda ztratí se projevuje i v servisním prostoru, kde panuje klid a soustředění. Jezdci si najdou i chvilku na sdělování dojmů novinářům nebo na pozdravení se s fanoušky. Asi mají dlouhý přejezd, tak my jsme nechali ty starý Navzdory náročnosti byť jen 4 úvodních rychlostních zkoušek všichni vědí, že to nejtěžší teprve přijde zítra a pozítří. A tak hned po uplynutí servisní lhůty Sibera a Gross odjíždějí k poslední časové kontrole, pak uložit Octavii do Parc Fermé a hurá na kutě, aby na zítřejší etapu bylo dost sil. Na Štolfově autě se pracuje do posledních možných vteřin. Triner a Hulka už rovněž míří k časovce. A nakonec vyjíždějí včas i Štolfa s Fantou. Tak dobrou noc, škodováci. Teď už ale dobré ráno, protože s východem slunce vycházejí a vyjíždějí do terénu i 10 000 fanoušků. Navzdory poměrně vysokému vstupnému v přepočtu kolem 20 německých marek na každou RZ nebo 120 marek na celou soutěž
a neméně nákladnému parkovnému je zdejší návštěva tradičně jedna z největších. Inu ne náhodou vyrostla ve Finsku celá plejáda mistrů soutěžního volantu. Tommy! Hyvä Tommy! Tommy! Juha! Juha! Hei! Tommy! Juha! Hyvä! Tommy! Peukka! A pro doklad tohoto konstatování nemusíme chodit daleko. Vždyť i tady okupují Finové hned 4 první příčky pořadí po první etapě. Navíc vedoucí dvojice Markus Grenholm a Timo Rautiainen jede na nové Korole. Za to Jarmo Kytelehto a Arto Kapanen vsadili na osvědčeného Forda Escorta VRC, který si odbyl premiéru už před rokem. Jsou druzí, 4 sekundy za prvním vozem. Stejnou značku sedlají i Juha Kankkunen a Juha Repo. Zatím jsou třetí, ale jenom o 6 vteřin za vedoucí posádkou. Osmivteřinový odstup od první příčky mají Tommy Mäkinen a Seppo Harjanne na Mitsubishi. A to je první nefinská posádka, McRae Grist. Bohužel jedou poslední metry svého finského vystoupení. Carlos Sainz měl jet původně jako druhý, ale včera takticky počkal před časovkou a vjel do ní, až když byl 6. Prý, aby nestrácel čas výjížděním stopy soupeřům. A to je druhé Subaru s posádkou Ericsson Parmander. Po odstoupení McRae je všechno na nich, ale bohužel. Takhle to nakonec dopadlo. Navíc obě Subaru odstupují pro úplně stejnou závadu na rozvodech a tak se k odstavenému Ericssonovu vozu okamžitě sjíždějí a slétají snad všichni technici a manažéři modrého týmu a bádají a přemýšlejí. Subaru sice vede šampionát značek, ale takhle by jen těžko vedení udrželo.
Naopak u Toyoty zatím poměrně spokojenost. Grenholm vede a Oriol s Girodetem jistí postavení Corolly 8. místem, které se navíc vejde do půlminutového odstupu od vedoucího postavení. A další Finové Lindholm a Hantunen, kteří dokáží se svým Fordem dokonale využít domácího prostředí. Jsou 9. Také skupina N je v moci finských borců. Daleko nejlépe si vedou Puhaka a Eerola, absolutně 13. No a jen o 2 místa horší absolutně je zatím vedoucí dvoukolka, vedená samozřejmě Finy, Laukkanenem a Mäkisen na kitovém voze Volkswagen Golf GTI. Jen jedinou vteřinu za Volkswagenem jede další 2litrový kit Seat Ibiza GTI s posádkou Rovanperä Cylinder, což jsou samozřejmě rovněž Finové. O 17 vteřin zpět je další finská dvojice, Gardemeister a Lukander na Nissanu Sunny GTI. Čtvrtí mezi dvoukolkami jsou Sperrer a Carlson na Renaultu Megane Coupé. 2 vteřiny za prvním Renaultem jede druhý se Švédy Krusem a Ekholmem. No a na skvělém 6. místě přijíždí škodovácká novinka se Siberou a Grossem. Jenže bohužel technická závada přinesla do týmu Škoda Motorsport i mezi fanoušky v čele s někdejším škodováckým finským závodníkem Kalevi Ahem hned po 5. RZ-tě smutek. Škoda Octavia Kit Car odstoupila. No tak asi vprostřed 6. rychlostní zkoušky jsem cítil, jak na levé straně vzadu se něco děje, že prostě pérování jde úplně natvrdo, jak když tam chybí tlumič. Tak jsme tu rychlostní zkoušku dojeli, po ní byl zakázaný servis a hned vlastně po stopce jsem se koukal, jako co s tím je. Spodní uchycení zadního tlumiče prasklo a vlastně, jelikož na tlumiči je i pružina, tak celá ta levá zadní část byla úplně na doraz na karosérii, takže bez jakéhokoliv pružení. No a bohužel nás čekal ještě dlouhý přejezd a další rychlostní zkouška, která snad byla nejvíce rozbitá na letošní finské rally. A dlouhá 24 km, no, tak jsme zkoušeli jet opatrně s tím, ale bohužel jako nevydrželo pak zavěšení celé zadní nápravy, kde se ustřihly šrouby a vlastně tu zadní nápravu jsme táhli za sebou a už se s tím nedalo jet. Prostě jeli jsme, dokud to šlo a pak už to prostě nešlo. Jak fungovala Octavia, dokud jela? Tak já bych pravdu řekl, tak vlastně první jízdu s Octavií jsem absolvoval na první rychlostní zkoušce. Byl jsem mile překvapen, jak auto funguje, zejména na rychlých úsecích. A dnes vlastně druhý den na 5. rychlostní zkoušce, která byla první, tak auto fungovalo perfekt, stejně jako Pavel. Moc se mi to líbilo a těšil jsem se, jak se celý den krásně svezu, ale bohužel tato závada nám vlastně bránila k další jízdě, ale auto se mi moc líbilo.
Takže veškerá tíha zodpovědnosti zůstává ještě pro tentokrát na Felicích. Trinner s Hůlkou mačkají ze své 16 stovky, co se dá, a drží se těsně za bodovanou šesticí na 2 litrech. Velmi dobře jede při svém prvním finském startu i Jindřich Štolfa s Miroslavem Fantou. Jsou zhruba půl minuty za první Felicí. V závěrečném škodováckém servisu po druhé etapě panuje opět jen klid a soustředění. Obě Felicie jsou v naprostém pořádku a zatím nesignalizují žádné problémy. O to víc se tu přemítá nad nešťastným odpadnutím Octavie, ale nakonec se v této souvislosti hovoří hlavně o možnostech, které tento vůz na ujetých rychlostních zkouškách naznačil do budoucna. Každý ujetý kilometr tohoto vozu je víc než prospěšný, čili buďme rádi, že Octavia se dostala až tedy na RZ číslo 6 a nám teďka nezbývá nic jiného, než s vozem jezdit, zkoušet. Myslím si, že takovýto závěr k prvnímu startu Octavie je zcela na místě, a tak využijeme zbylé chvilky k malému rozhovoru s nejvyšším představitelem mladoboleslavské automobilky. Pane předsedo, co říkáte dosavadnímu průběhu finské rally? No, je to velice krásná soutěž, je to rychlý, líbí se mi to, smůla holt byla s Octavií, že se tam rozbilo to zadní rameno, ale jinak Felicie jedou a zase na to, že to byl první vůbec závod auta, který nebylo ještě pořádně dotestovaný, tak těch 6 vložek, které ujeli a jeli výborně, tak něco ukázalo. Takže spokojenost. Při finském představení Octavie se řada novinářů ptala na nový model, na Octavii VRC. Co k tomu můžete říct? Octavie VRC je samozřejmě naším cílem. Je otázka, jak se nám podaří s dvojkolkou. Je další otázka, jestli najdeme v koncernu dostatek pochopení, ale myslím, že jo, takže myslím, že se můžeme těšit na Octavii World Rally Car. Tak a je tu poslední den finské rally a s ním i změna ve vedení. Na čele jsou Mäkinen a Harjanne, tedy Finové na japonském voze Mitsubishi. Ale pozor, mezi Skandinávce pronikli proslunění Jižané Sainz a Moja na Fordu. Bohužel, všechny naděje jim skončí pouhé 2 vložky před cílem rally. Naštěstí vynikající postavení stáje Ford jistí 3. místem Kankkunen a Repo.
Toyotácká novinka v rukou Grenholma je sice zatím čtvrtá, ale benzínové čerpadlo ji pošle mimo hru rovněž na smolné 20. RZ. A takhle nedůstojně svoji účast na finské rally končí Corolla. Vynikajícím způsobem jedou Kytelechto a Kapánen na soukromém Fordu. Úplně totéž platí o Lindholmovi a Hantunenovi. Diváci by byli z finských úspěchů nejradši v 7. nebi, zatím se musí spokojit s tímhle nadhledem. Puháka a Erola stále vedou Enka a už jsou i v první desítce absolutně. Pouhé 2 vteřiny dělí od první desítky nejlepší dvoukolku, Seat vedený Rovanperou. Laukkanen je se svým Volkswagenem bezpečně druhý. Až 13. je zatím Oriol na druhé Corole. Třetí mezi dvoukolkami je Gardemeister na Nissanu. Čtvrté a páté místo patří Renaultům v pořadí Cruze, Sperrer. Gomez na Seatu obsazuje poslední bodované místo mezi dvoukolkami. Triner a Štolfa jedou na hranicích možností 16 stovky, ale ani to tentokrát nestačí v záplavě 2 litrů na získání bodů.
Zrekapitulujme si ale konečné pořadí. Vede Mäkinen na Mitsubishi, druhý je Kankkunen na Fordu, třetí jede Kytelehto na Fordu, čtvrtý je Lindholm také na Fordu a po 4 Finech Švéd Jansson na Toyotě. Toyotu na 6. místě vede Finn Hagström, a první neskandinávec Němec Nittl na Mitsubishi až 7. 8. je Oriol na nové Corole. 9. je Puhaka, zároveň vítězí ve skupině N. A na místě 10. první dvoukolka Rovanperä na Seatu. Jedenáctá další dvoukolka Laukkanen na Golfu. A hned za ním třetí ve Formuli 2 Gardemeister na Nissanu. Následuje dvojice Renaultů, v níž je nakonec lepší Sperrer než Kruse. Gomez na Seatu bere bodík za 6. místo. Triner s Hůlkou jsou 7. A Stolfa s Fantou 8. Tohle všechno se má potvrdit oficiálně na cílové rampě v Jyväskylä. A také se to potvrzuje. Vítězí úřadující mistři světa Tommi Mäkinen a Seppo Harjanne na Mitsubishi a upevňují si tak dalšími 10 body celkové vedení v letošním šampionátu. Už jich mají 52, zatímco Sainzovi zůstane 34, McRaeyovi 32, Ericsonovi 24 a tak dále. Také značka Mitsubishi přiskakuje k zatím vedoucímu Subaru o plný počet 10 bodů a snižuje ztrátu už jen na pouhých 8. Zatímco třetí Kytelehto do šampionátu nepromluví, Kankkunenovi vynáší 2. místo 6 bodů a postup na celkové 6. místo. Zásluhou Rovanpery si odveze 10 bodů do světového poháru dvoukolek Seat, plus další bod za 6. místo Gomeze. Pro španělskou značku to znamená upevnění průběžného vedení. Má teď 62 bodů, zatímco druhý Peugeot 39, stále třetí Škoda 34, Volkswagen 30, Renault 21 a tak dále. Ze 53 nakonec finskou rally 1997 dokončilo pouze 22 kolek, z toho 2 vozy továrního týmu Škoda Motorsport. Emil Triner a Miloš Hůlka jeli vynikajícím způsobem. Získali nejen první místo ve třídě, 7. mezi dvoukolkami a 25. absolutně, ale i přízeň diváků, uznání novinářů a respekt soupeřů. To všechno s motorem o obsahu 1600 kubických centimetrů. Přestože nakonec nezískali body do světového poháru, měli k tomu velmi blízko. Navíc i tak se podařilo Škodovce
udržet třetí příčku průběžného pořadí. Tak mně se jelo velice dobře tady a hlavně tady se jezdí hodně rychle v těch lesích, nějakých 180, takže jako je to pěkný a když to vychází taky dobře, tak moc hezký svezení prostě. S autem jsme neměli vůbec žádný problém, takže to fungovalo úplně na 100%, takže jsem rád, že jsem v cíli a na 25. místě absolutně si myslím, že to není špatný. Mně se to líbilo všecko od začátku až do konce, jsem hrozně spokojený, ale na druhou stranu to bylo hrozně náročné už od tréninku vlastně a co se týká potom přípravy na závody, psaní rozpisu a vůbec organizace celého týmu, je to dost náročné, ale jsem šťastný, že jsem v cíli, je to zase splnění dětského snu a jsem spokojený. No a co říct k výkonu Jindřicha Štolfy a Miroslava Fanty? Vždyť navzdory neskušenosti z mistrovství světa drželi s první Felicí po celou soutěž krok. Skončili druzí ve třídě, 8. ve dvoukolkách a 27. absolutně. Jaká byla finská premiéra Jindřicha Štolfy? No nádherná, jsme v cíli, spokojený moc, všechno fungovalo, spokojený. Soutěž proběhla bez problémů? No, drobný technický problémy jsme měli i dneska, měnili jsme starter, trošku zlobila elektronika, ale nic vážného, aby se nedalo furt jet. Soutěž se mi moc líbila, vlastně jsme jezdili průměry na rychlostních ložkách hodně přes 100 km, tak to svědčí vlastně o tom, jak tato rally je těžká, náročná a rychlá. A vlastně pro jezdce, který tady jede vůbec poprvé v životě a ustojí takovouhle soutěž bez problémů, tak jako klobouk dolů. Jak velký je rozdíl mezi mistrovstvím Evropy a mistrovstvím světa? No, to je těžko říct, ale ta soutěž je naprosto specifická. Takovouhle soutěž nikde v Evropě jinde nenajdete. A vlastně tady umí jet Finové. Nikdo jiný na světě tady, kromě Carlose, snad neumí jet. A je to těžký a dlouhý. No, v Evropě jsou taky těžký a dlouhý tratě. Zase jsou trošku jiný, ale tohle, co říkám, to je jediná soutěž na světě, kde něco takového existuje. A vlastně Finové nebo Švédové ve Švédsku na švédský zimě, to je pro ně tady, jsou jak doma na tom a těžko jim tady stačíme. No naši se slabým motorem tentokrát nestačili jen na šestici z více než 50 soupeřů. Za takový výsledek není třeba se stydět. A navíc, premiéra Octavie jakkoliv krátká naznačila, že už příště to může být ještě lepší. Thank you.